jsem Rodav a se mnou je tu kniha Chlapec na dřevěné bedně. A knihu napsal Ian Lyson, který si samotný příběhy prožil. Je to kniha o něm, kde ukazuje svůj příběh, jak on a část jeho rodiny přežili druhou světovou válku a holokaust. Kniha vyšla v originále v roce 2013, samotný autor se vydání bohužel už nedožil, protože zemřel na leukémii. U nás kniha vyšla o rok později, to znamená v roce 2013 u nakladatelství Fortuna Libri a celkem má 240 stránek. Hlavní hrdina Leon je židovský chlapec, je mu 10 let, žije se svou rodinou v Polsku a začíná jedno z nejhorších období v dějinách, a to sice holokaust. Vypráví svůj příběh, jak toto období přežil, jak přežil on sám a část jeho rodiny, díky jednomu muži jménem Oskar Schindler, což byl německý obchodník a díky němu přežilo zhruba 1200 lidských životů. Oskar Schindler má jako jediný nacista hrob v Jeruzalémě a dodnes je i ze strany židů samozřejmě pokárán za velkého hrdinu. V této knize sledujeme osud jednoho chlapce, jeho 4 sourozenců, jeho rodičů a potom, dalo by se říct, i jeho vzdálenější rodiny, babičky, dědečka. A není to rozhodně veselé čtení, i když tahle knížka není úplně drsná, jako třeba nějaké jiné knížky z tohoto období, tak si myslím, že rozhodně na člověka hodně zapůsobí. Na mě zapůsobil hlavně ten konec, protože není to veselé, je to spíš naopak smutné a nejhorší na tom je, že se to stalo. Když si přečtete anotaci, tak tedy zjistíte, kdo přesně z rodiny přežije, kdo umře, což na jednu stranu si myslím, že je docela škoda, protože přijdete o překvapení. A takže pokud to nechcete vědět, tak začněte knížku číst a anotaci si nečtěte, ale pokud vám to nevadí, tak si anotaci přečtěte. O nic, v podstatě tahle kniha se vám bude líbit i tak, ale trošinku mě zarazilo, že v té anotaci jsou takové jako spoilery. Možná znáte film Schindlerův seznam, o kterém sám autor se v knize zmiňuje, že ho viděl a že je dobře, že je takhle i v dnešní době nějak tak ukázáno, jak to tehdy bylo. A vlastně i tento film ho motivoval k tomu, aby tuhle knížku napsal, aby svůj příběh ukázal, protože on ten svůj příběh úplně ani ukazovat nechtěl, ale nakonec tuto knížku napsal a i když bohužel se už vydání nedočkal, nedožil, tak je rozhodně dobře, že tahle knížka existuje a že si můžeme přečíst jeho příběh, protože rozhodně stojí za to. Leon sám patřil k nejmladším dětem na Schindlerově listu a přežil díky tomu, jak název vypovídá, že stál na dřevěné bedně, protože byl moc malý na to, aby dosáhl na páčky, takže se postavil vždy na bednu, aby na ně vůbec dosáhl. A dalo by se říci, že tomu zachránilo život. Tato knížka se vám nejspíš bude číst velmi rychle, protože má velká písmenka a především má velké mezery mezi slovy a ještě větší mezery mezi řádky, což mě trošinku vadilo, protože se mi to zdálo takové až moc velké ty mezery. Ale jinak se příběh čte velmi dobře, je to čtivé. V této knize je moc hezky napsáno, jak se Němci dívali na Židy. A nejenom Němci, jak se třeba i Poláci koukali na Židy, protože i když to v podstatě byli jejich lidé, tak v těch nejhorších časech se k ním obrátili zády. A je tady moc hezky vidět ten pohled na Židy, jak se postupně měnil, jak se to všechno vyvíjelo. Jak i někteří Němci se na ty Židy nekoukali špatně, ale prostě museli, protože ta doba je k tomu nutila. Knížka je moc pěkně graficky zpracovaná. Jednotlivé kapitoly jsou krásně ozdobeny. Celkově ta knížka působí tak zasněně, smutně, možná i melancholicky, ale je velmi krásná a rozhodně se vám z ní bude číst dobře. Jediné, co bych teda trošku vytkla, jsou až ty velké mezery mezi řádky. Na konci knížky najdete fotografie, na kterých uvidíte Leona a jeho rodinu. A když jsem se nakonec dostala já, tak musím říct, že jsem byla smutná z toho všeho, protože člověk pochopí, že každý Žid, kdo by přežil druhou světovou válku, tak by jistě prožil život, ať už méně úspěšný nebo více úspěšný, ale prožil by ho. A na konci knížky vidíte, jak prožil život Leon a hlavně díky tomu, že byl zachráněn, ale ti, kteří byli zachráněni, tak jich rozhodně bylo méně, než ti, kteří zemřeli. A na konci knížky to na mě všechno tak nějak dopadlo a byla jsem z toho hodně smutná.
ale rozhodně je to příběh, který stojí za to, o kterém byste měli vědět. Sám autor, co jsem se o něm dočetla, tak byl velmi úžasný, dokonce uměl trošku česky a strašně rád chodil do Starbucks. V téhle knížce jsou i dvě moc pěkné věty, které bych vám teď ráda přečetla, protože jsou pravdivé a mě se strašně zalíbily. Kdokoliv zachrání jediný život, jako by zachránil celý svět. Hrdina je ten, který dělá tu nejlepší věc v nejhorší době. No a já chci moc poděkovat nakladatelství Fortuna Libri, že mi knížku poskytlo, takže moc vám děkuju, rozhodně jsem ráda, že jsem si ji přečetla. No a vám děkuju, že jste se podívali na toto video, budu se na vás těšit zase příště, mějte se moc hezky, užijte si pěkný zbytek dne a zase někdy příště. Ahoj!